zdravím u prvního dílu z MC Donald Tikon z Robloxu a myslím, jsme najít nějakou plochu, kde budeme pracovat, no. Tam mnou se chlápek na nás tady vystřelil. No, který by to šlo lidi, co myslíte? Mě natočit v podstatě celý. Jakoby. A budeme združuju. Věčně, takže teď už jste viděli v tom úvodním díle. Takže už jsem zpátky. Zase v Robloxu. Koukám, že natáčím skoro minutu, ale tak musíme si hledat celý, ale. Tak reaguje to vůbec. Takže my si podíváme, jestli už tam máme teda těch 70 korun. Doufám, že ano. Prostě si ne, tak to zase střihnu. No, takže budu mít 70 korun. Takže už jsem tady, už je tam 70. Takže si můžeme jít pro 70 korun. Jopi. Do koncovka bude možná dneska rychle díl. Jo. No konečně. A ty jdeme do jakra. To není zapisano. Jasně. Mé afáry určitě. Ok, byl vlastně no. 600 tyhle, to jsou taky peníze. Možná už jste ten Roblox možná i viděli u... jak se to jmenuje ten kanál? U Vendaliho. Tak já jsem si dal... Tak perubody, proč to nenatočit, že jo? Nebo si ještě na to nemám. A kurva. To bude na dlouho. Takže až budu mít těch 150, tak se zase ozvu. Takže už jsem tady zpátky, už mám... Takže jsem tady postřihu. Mám už zase, takže by zase na 300, takže musíme počkat. Takže já se pak 160, nevím. Takže já budu mít dlouho, nevím, vlastně budu střelit. A bohužel nám spadla hla, this game has shut down, takže to nám hra, nevím jak to, aha. Takže to mělo speciální nastavení, dělá se to, musíme, tam se dělá cedr, ale to je del, ale, no já myslím, že to ani nemá cenu zapínat do znova, co myslíte? Já myslím, že 3 minuty tomuhle videu bohatě stačí. Takže už najdu nějaký modpack, který se mi nebude lagovat, třeba i Roblox, tak si dám ozvu, nebo jsem to lagovat, ty vole. A samozřejmě, já bych rád natočil snapshot, ale vlastně jsem to s tím laguje. No, uvidíme. Takže mějte se.